Na většinu hradů se dnes dostanete docela snadno. Sednete do auta, přijedete na parkoviště, někde zadarmo, někde si zaplatíte, ale za pár minut už jste na středověké památce. Tam, kam se vydáváme dnes, to ale rozhodně neplatí. Vypravíme se na hrad, který si postavili na jižní Moravě benediktíni, aby ochránil jejich panství. Paradoxně nakonec posloužil právě těm, proti kterým měl být používán, a to sice Lapkům. Čeká nás hrad, na který se nejspíš nikdy nepodíváte. Pokud byste tam chtěli dojít pěšky, tak musí být jednak ideální stav vody a i tak by to byla fyzicky docela náročná aktivita. Pokud to chcete vidět, tak si musíte stejně jako my opatřit loď. Hrad Kozlov totiž najdeme na ostrově. Ten hrad logicky nikdo na žádném ostrově nestavěl. Oni ho vybudovali na takovém ostrohu nad klikatící se říčkou Jihlavou. To romantické údolí ale v 70. letech 20. století zaplavila přehrada. A od té doby jsou zbytky hradu právě na ostrově. V roce 1970 se v socialistickém Československu stala důležitá věc. Tehdy ČSSR podepsalo smlouvu se Sovětským svazem o výstavbě jaderné elektrárny Dukovany. Taková jaderná elektrárna potřebuje spoustu vody, především na chlazení. A kvůli tomu se začala stavět přehrada Dalešice. Když pak v červenci 1976 přehradu konečně napustili, tak zmizelo celé to romantické údolí řeky Jihlavy. Také některé domy a hlavně jediná cesta na hrad suchou nohou. Ještě než se ale k hradu, lépe řečeno k těm zbytkům, které z něj zbyly, dostaneme, pojďme si říct, proč někoho vůbec napadlo tady hrad postavit. Když řekneme, že hrad Kozlov nechali někdy kolem roku 1330 vystavět benediktín z nedaleké Třebíče, tak bychom si ale nejdřív měli ještě vlastně zodpovědět otázku, proč vůbec mniši potřebovali nějaký hrad. Odpověď je jednoduchá a prostá. Pokud jste v nějakém 13. nebo 14. století něco měli, pak jste potřebovali hrad, respektive nejlépe hned několik hradů. Stejně tak jako dnes se neobejdete bez zámku na domovních dveřích. 13. a 14. století totiž rozhodně nebylo dobou, ve které byste chtěli žít. V té době se totiž v českých a moravských zemích nebylo možné bezpečně pohybovat ani náhodou. Krajinou se potulovala různá loupeživá tovaristva, většinou pod ochranou některého z místních šlechticů, a jejich úkolem bylo nakrást něco pro svého ochránce a ještě víc pro sebe. Sem tam tahle loupeživá tovaristva občas ukrádala třeba různé šlechtice a poškozovala jejich majetky. A občas okrádali vlastně úplně každého, jen tak pro zábavu. Není se tak co divit, že právě v téhle době rostly v Čechách, na Moravě, ale i v dalších zemích hrady jako houby po dešti. A kdyby jen hrady. Tou dobou se opevňovaly různé hrady, střežit se museli také třeba obchodní stezky a bezpečnost bylo potřeba zajistit i u klášterů a nebo kostelů. Právě v nich často hledali úkryt před nebezpečím i obyčejní lidé. Když jste potom měli nějaké větší území, o které jste se museli starat, jako to byl i případ toho třebíčského kláštera, pod který spadala celá řada vesnic tady v okolí, potřebovali jste mít slušný přehled o tom, kdo se na tom území pohybuje a jestli se náhodou nechystá třeba na nějakou vesnici zaútočit. No a právě proto vznikaly malé hrady, jako třeba náš Kozlov. Jenže
Jak už to tak bývá, tak když si vybudujete naprosto dokonalou obranu, přijde pohroma ze strany, ze které to nečekáte. V případě Hradu Kozlova to byla politika. Přichází 15. století a to je obdobím husitských válek. A jak to tak bývá, v těchto válkách, i když se dají označit za náboženské, spíš než o náboženství, šlo o majetek, vliv, moc a peníze. V podstatě to byla taková rozmíška mezi Jiřím z Poděbrad a Matyášem Korvínem. Byla to doba, kdy se českými a moravskými zeměmi potulovaly všelijaké bandy. Tu a tam pomáhali jedné straně, pak zase druhé straně. Ale ať už pomáhali komukoliv, tak většinou jen loupili a vraždili. No a když zrovna neměli žádného zadavatele nebo objednatele takových služeb, tak loupili jen tak pro zábavu. No a právě tyhle bandy často obsazovaly různé menší hrady. Konec konců, když jste vrah nebo loupežník, tak se taky potřebujete někdy v klidu vyspat, abyste mohli i druhý den hezky vraždit a loupit s čistou hlavou, dobrou náladou a odpočatí. Oficiální místa se ale snažila zabránit tomu, aby měli ti labkové a další podobné skupinky klidné spaní. A ve chvíli, kdy zjistili, že pobývají právě na těch zrušených nebo pobořených hradech, tak začali s cíleným bouráním hradu. A to nejspíš postihlo právě Hrad Kozlov. Možná si říkáte, jak to, že opat třebíckého kláštera něco takového na svém hradě, na svém panství strpěl. Jenže on tenkrát možná neměl moc na výběr. Druhá válka husitská totiž měla na třebícký klášter dopad přímo devastující. A jejím důsledkem mimo jiné bylo to, že se rozpadl do té doby velmi efektivně fungující ekonomický a sociální systém, na kterém třebíčský klášter fungoval, a to takzvaná manská soustava. Klášter se tak ocitl bez prostředků. Neměl peníze a neměl ani lidské zdroje, aby se mohl starat o svoje panství, o to svěřené území a zároveň také zajišťovat chod těch obranných hradů, které tady měl. Dalším logickým krokem tak bylo obsazení hradů, jako byl třeba právě Kozlov, různými loupežnickými bandami. S naprostou jistotou a přesností to samozřejmě říct nemůžeme, protože nějakých písemných materiálů k tomuto hradu máme málo, skoro žádné. Dá se ale říct, že v roce 1466 moravští zemští stavové tento hrad nejspíš nechali pobořit. A to právě proto, aby tady nemohli sídlit všelijaké lupičské bandy. S jistotou tak vlastně dokážeme říct jediné, a to sice, že po roce 1490 tento hrad už v podstatě neexistuje, nebo jsou z něj spíš jenom takové rozvaliny. Takže do dnešních dnů se dochovala jenom tahle ta zeď, nebo spíš zůstatek nějaké zdi. Velmi podobně dopadl i nedaleký hrad Holoubek. Ten také nechali moravští stavové zbořit, a to už o pár let dřív než Hrad Kozlov. Kdyby tady nebylo tolik stromů, tak bychom možná na ten sousední hrad Holoubek viděli. Ono je to totiž vzdušnou čarou asi nějakých 350 nebo 400 metrů. Hlavně v dobách, kdy oba dva hrady stály, tak se rozhodně nedalo říct, že jít na návštěvu k sousedům byla otázka minutky. Pořád tady bylo mezi těmi hrady to hluboké údolí, kde tekla řeka Jihlava. Člověk by si řekl, že na takovém hradě se to bude pověstmi jenom hemžit. Jenomže ouha, s tímto hradem se vlastně žádná pověst vůbec nepojí.
Možná je to tím, že hrad je tak špatně dostupný a je to taková zřícenina, že o jeho existenci pořádně ani nevěděli lidi z okolí. A možná je to zkrátka tím, že hrad nestál dost dlouho za to, aby tady vůbec nějaká pověst mohla vzniknout. Pověsti se ale nevyhnuly právě tomu třebíckému klášteru. No, pověsti. Ona je to vlastně taková historka, jako vystřižená z nějakého středověkého vydání deníku Blesk. Opat Ignác si v klášteře vydržoval vdanou ženu. To se moc nelíbilo manželovi tady téhleté ženy. No a tak, ať opat neopat, rozhodl se jednoho dne, že se svými kumpány do kláštera vnikne a ženu si unese. A jestli si myslíte, že spolu pak žili šťastně až do smrti, tak vlastně jako jo, ale má to svůj háček. Ta smrt totiž přišla velmi brzy, co se týče té ženy. Našla ji ve vodě. Ten manžel, ten řezník, se rozhodl, že svoji ženu utopí. Mohl to udělat někde v Třebíči, ale třeba taky právě v rozbouřených vodách řeky Jihlavy, kus za městem, tady, pod hradem, kde nikdo nebyl a tudíž nebyli svědci těch nevalných plaveckých schopností řezníkovy ženy. Ta historka je z velké části i pravdivá, protože opat Ignác doopravdy existoval, s nějakou ženštinou si cosi začal a dokonce to řešil papež, který pak přes biskupa nadřízeného toho opata nařídil celou věc prošetřit. Takže nakonec milý Ignác byl donucen, aby tak nějak v tichosti složil funkci. V současné době už hrad nevlastní ani benediktíni, ani žádný šlechtický rod. Ruinu s pozemkem vlastní společně několik obcí z regionu kolem hradu a vlastně nevědí, co s ní dělat. Ano, ten hrad celkově moc navštěvovaný návštěvníky není. Asi se není čemu divit, protože dojít pěšky se na něj v podstatě nedá a jedinou cestou na něj je tak právě loď. Když je hladina přehrady nízko, tak se s trochou odvahy dá přelézt přes skálu právě ze břehu až sem na ostrov. Ale za normálního stavu se sem suchou nohou prostě nedostanete. Jediná cesta je tak lodí. A to lodí vlastní nebo alespoň vypůjčenou. Jenže ani tahle cesta není bez rizika. Pod hladinou jsou tady totiž ukryté špičaté skály, na které je velmi snadné se i s loďkou nabodnout. A místo na ostrov se tak vydáte směrem ke dnu. Ten, komu se nakonec podaří se nahoru na hrad vyškrábat, a hlavně cestou nestroskotá, tak si nakonec může říct, ale je tady krásně.